Dobré odpoledne, dámy a pánové. S radostí vás vítám v novém semestru a v novém cyklu přednášek nebo pokračování přednáška cyklu fyzikálních čtvrtků. Na začátek jenom pár takových poznámek k tomu průběhu. Minulých 14 dní jsme doplňovali na sedu slide přednášky minulého semestru i o snímaná videa, takže momentálně by tam měly být k dispozici téměř všechny přednášky minulého semestru, takže to jenom ty z vás, kteří některou přednášku nestihli. A teď už s potěšením vítám našeho stáleho přednášejícího, pana profesora Petra Kulhánka, který začne s velice zajímavým tématem pro nás fyziky, meteorologii a věřím pro všechny techniky i netechniky, a to je připravovaná nová soustava jednotek SI. Děkuji. Já jsem rád, že tam tak nezáživné téma, jako je meteorologie a soustavy jednotek, přišlo takovéhle obrovské množství lidí, protože se přiznám, že sám teda nemám moc definice rád a nějakou uniformitu, kde nám někdo říká, jak se má co jmenovat a jak se má co používat. Na druhou stranu uznávám, že tady to nutné je, protože jestliže se nesejdeme na tom, kolik to je metr a kolik je sekunda, tak by to bylo špatně, čili je to takové nutné zlo. A já bych dneska asi porušil takové to, že každý příběh má mít nějakou zápletku a pak nějaké rozuzlení, takže já už na prvním slajdu bych řekl, kdo jsou pachatelé. A teprve potom se budeme bavit o tom, co udělali. Takže tím největším pachatelem je BIMP, Mezinárodní úřad měr a vah, který sídlí v Sèvres u Paříže, který je tou jedinou organizací, která navrhuje určité změny a která byla založena roku 1875. A od roku 1875 nám řádí jako černá ruka v soustavách jednotek až do toho stavu, který je teďko, a do nového stavu, který se připravuje pro rok 2018. Fakticky ty změny se musí vždy posvětit na všeobecné konferenci o mírách a váhách, kde ty poslední, které nás budou zajímat, 24. byla v roce 2011, ta právě navrhla tu novou soustavu jednotek SI, 25. byla loňského roku, která vyzvala k vlastně technologickým řešením té nové soustavy a k příslušným definicím jednotlivých konstant. A všechno by se to mělo připravit tak, aby na 26. všeobecné konferenci o mírách a vahách, která bude svolána pro rok 2018, aby už se to dalo všechno odhlasovat. Čili ty změny nás budou čekat v roce 2018. Další je, kdo se účastní těch změn, Mezinárodní výbor pro míry a váhy CIPM, je zkratka. A pak je tady velice důležitá organizace NIST, což je Národní úřad pro standardy a technologie Spojených států. A tady byste si řekli, co vlastně oni mají co říkat do soustavy jednotek celosvětové, jenomže tohle je vědecká instituce, která vlastně vymýšlí ty nové realizace etalonů, jak nově definovat kilogram, jak nově měřit odpor, jak měřit napětí. Čili to je skutečně vědecká instituce, která je vlastně nebyrokratická, jediná z těch čtyřech, a která vymýšlí, jak by to mělo fungovat, a má ve svém lůně i několik nositelů Nobelových cen za fyziku, čili dělá určitě velice záslužné věci. Takže pachatele už známe a takovou krátkou osnovu toho, co bych chtěl povídat. To, co se připravuje, znamená, že vlastně se převedou definice do definic fundamentálních konstant. Takže já bych v úvodu něco málo řekl o fundamentálních konstantách, o rychlosti světla, gravitační konstantě, Planckově konstantě, těch konstant, kterých se to dotkne, ale bude více.
dokonce tam gravitační konstanta nebude a uvidíme proč. Pak jenom snad na jednom slajdu se zmíním o Planckových škálách, protože se o tom často mluví. Pak bychom se podívali na současný stav soustavy jednotek SI a jeho zásadní problémy. No a pak, jak to řeší ty problémy, ten nový návrh a co nás vlastně čeká. Takže nejprve se zastavíme u rychlosti světla. A v 17. století většina lidí věřila, že rychlost světla je víceméně nekonečná. Byli však lidé, kterým se to nelíbilo a kteří se ji pokoušeli změřit. A jedním z těch lidí byl Galileo Galilei, kterého jistě všichni znáte. A ten na počátku 17. století se jako první, historicky je to dochované, pokusil změřit rychlost světla takovým pro dnešní pohled naivním způsobem, že se svým společníkem vylezli na dva protilehlé kopce s lucernami a Galileo Galilei odkryl lucernu. Ten spolupracovník měl pokyn, že až uvidí světlo, odkryje svou lucernu a z toho vlastně, že změří, jak dlouho trvalo, než to světlo dolétlo z jednoho kopce na druhý a zpátky. Že nezměřili nic, je jasné, protože ta rychlost šíření světla je velice vysoká, ale musíme si to cenit jako první historický pokus, který v principu byl správně, že jo. Kdyby měli lepší měřící metody a nepoužívali nějaké lucerny, tak by asi mohli být i úspěšní, ale rozhodně ne tedy na tom počátku 17. století. To skutečné změření rychlosti světla ku podivu nepřišlo o mnoho později. Bylo to v roce 1675 Olaf Rømer, dánský astronom, který sledoval zákryty galileovských měsíčků planetou Jupiter, ty galileovské měsíce, to je Io, Europa, Ganymed a Callisto. On konkrétně sledoval zákryty Ia, který obíhá kolem Jupiteru jednou za 1,76 dne a zjistil, že od předpovědí teoretické mechaniky se ty pozorované zákryty liší. A liší se v různých ročních obdobích a přišel na to, že když je Země blíže Jupiteru, tak ty zákryty přicházejí dříve a když je Země na své oběžné dráze dále od Jupiteru, tak ty zákryty pozoruje později. A správně usoudil, že je to způsobeno tím, že světlo, které nese informaci o tom zákrytu, se šíří konečnou rychlostí a v tomto případě doletí dříve, v tomto později a to je ta změna té hodnoty toho zákrytu, že vlastně to světlo letí určitou dobu a z toho odvodil, kolik by měla být rychlost světla a docela se tedy řádově trefil, vyšlo mu 225 000 km za sekundu, což zase není tak špatné, ta skutečná hodnota je 300 000 km za sekundu, na to, že to bylo první vlastně měření, které bylo schopné vůbec nějakou hodnotu predikovat, tak si myslím, že je to velice slušný souhlas. Vůbec pochopení toho, co to světlo je, to je věc, která se nejprve rodila experimentálně, v experimentech Ohma, Ersteda, Faradaye a mnohých dalších, Herce, Heavisida. A všechno tohleto nakonec dal dohromady v jedné krásné dvoudílné publikaci James Clerk Maxwell a tím vlastně položil základy elektřiny a magnetismu, tak jak je známe. Tady je fotografie toho díla a v tomto díle vlastně byly poprvé publikovány ty známé Maxwellovy rovnice, které straší naše studenty, i když ve zcela jiném tvaru, než se publikují dnes. Byly ve tvaru psaném po složkách s rozepisovanými rotacemi, divergencemi, ale to je jedno. Byly tady publikovány poprvé v této publikaci a důsledky těch rovnic, které vlastně dali dohromady veškeré to experimentální zázemí, byly fantastické. Ukázalo se, že světlo není jediné, že je to součást elektromagnetického záření celého komplexu, že jsou dlouhovlnější i krátkovlnější elektromagnetické vlny. Ukázalo se, že světlo se může šířit vakuem, že ke svému šíření nepotřebuje prostředí jako zvuk. Ukázalo se,
že světlo je aspoň ve vaku příčné vlnění, kdy elektrické pole kmitá kolmo na směr šíření, magnetické pole kmitá kolmo na směr šíření a ve vaku je navíc to elektrické a magnetické pole na sebe kolmé. Co se ale hlavně z té Maxwellovy práce ukázalo, že světlo ve vaku se šíří rychlostí, která nezávisí na volbě inerciální souřadnicové soustavy. Že ve všech inerciálních souřadnicových soustavách má světlo stejnou rychlost. A to je věc, která je v příkrém rozporu s klasickou mechanikou. S příkrém rozporu s mechanikou Galileo Galilei a Isaaca Newtona, která říká, že rychlosti se buď to sčítají nebo odčítají. Z Maxwellových rovnic plyne jiné skládání rychlostí, kdy tady je ve jmenovateli jakási oprava, která pro nízké rychlosti je zanedbatelná, ale pro rychlost světla už je podstatná. A kdybyste si tam dosadili dvě rychlosti světla, že třeba baterka letí rychlostí C a vysílá světlo rychlostí C, no tak v tom jmenovateli dostanete 2C, to je logické, C plus C jsou 2C, v čitateli, pardon, a ve jmenovateli bude 1 plus C na druhou ku C na druhou, to je dvojka, ty dvojky se zkrátí, dostaneme 2C lomeno C, dostaneme zase C. To je to kouzlo, že vlastně ve všech soustavách se světlo šíří stejnou rychlostí. Je to tedy univerzální konstanta, z Maxwellových rovnic dokonce plyne, jakou má hodnotu ve vztahu k permitivitě a permeabilitě. A protože je to takováto univerzální konstanta, tak ta její hodnota, kterou měříme, vždycky bude záviset na tom, jak jsme si zvolili metr a jak jsme si zvolili sekundu. Je to číslo 299 a tak dále. Docela by mě zajímalo, koho je to dneska telefonní číslo, možná bychom mohli... Tady se dřív dělali na fyzikálních čtvrcích experimenty. Že bychom provedli experiment a vytočili těch 9 číslic, komu to dneska patří. A to číslo skutečně, kdybychom měli jinak zvolený metr, jinak zvolenou sekundu, tak bude mít jinou hodnotu. Čili víceméně ta hodnota je libovolná a souvisí s metrem a sekundou. A v roce 1983 byla udělána věc, která se mnoha lidem nelíbí, ale je to věc správná, ta rychlost světla byla zafixována. Ta hodnota byla zvolena podle nejlepšího vědomí a svědomí na této fixní hodnotě. 299792458 metrů za sekundu. Tečka. To je od roku 1983 hodnota rychlosti světla. A jestliže my budeme konat přesní a přesnější měření, tak už nepřesňujeme, nezpřesňujeme hodnotu rychlosti světla, ale zpřesňujeme, kolik je ten metr. Čili vlastně se těmi přesnými měřeními dozvídáme, kolik je ve skutečnosti metr. A tohle z toho si prosím zapamatujte, protože to je klíčové pro to, co se připravuje pro ten rok 2018. Tam se to připravuje takto se všemi jednotkami. Takže všechny jednotky budou definovány nějakými konstantami. To, že jsme zafixovali rychlost světla, se může zdát divné. A co kdybychom řekli, že rychlost světla je dvojnásobná? No, tak by se nic nestalo, tak by metr byl prostě poloviční, s kterými měříme. Jo, čili ta rychlost světla, my jsme si zafixovali nějaké číslo, které se nám líbí, které do této doby v podstatě je to nejlepší vědomí a svědomí, co jsme změřili o rychlosti světla, tak jsme si řekli, dál už to nebudeme měnit, bude to tato hodnota, bude přesná, nebude mít žádnou nejistotu, nic. A všechno ostatní, co budeme dál dělat, znamená, že zpřesňujeme to, kolik je metr. Je to trošku jiná filozofie, než to bylo dříve. Dříve se ty metry odlejvaly jako tyče, to byl metr, potom se to definovalo pomocí vln elektromagnetického záření. To všechno je možné, ale pořád byl ten metr nějak definovaný. Teďko je to obráceně. Je definovaná rychlost světla, ta je přesně fixně daná a z toho si odvozujeme, kolik je metr, pokud víme, kolik je sekunda samozřejmě. Čili vždycky z těch jednotek jedna bude trošičku preferovaná, kterou musíme říct jako první, kolik je. A v tom novém návrhu to bude sekunda. Ty ostatní se povezou a budeme je už dopočítávat. V teoretické fyzice se velmi často používá soustava jednotek, když teda ta hodnota je libovolná, závisí na našich jednotkách, tak proč si nezvolit, že to je rovno jedné? To je strašně hezký, ne? Protože nula to být nemůže, rychlostí nula se světlo nešíří, tak takový nejhezčí číslo je jedna. Zkusme zvolit rychlost světla rovnou jedné, tak potom 299792458 metrů za sekundu rovná se jedna,
tu sekundu převeme na pravou stranu, 2,99792458 metrů rovná se 1 sekunda. Tomu se říká přirozená soustava jednotek a vidíme najednou, že metr a sekunda jsou převeditelné. Že mohu délky a čas měřit buď v metrech nebo v sekundách a že je to úplně jedno. Tak pojďme zvolit sekundy. Co je to sekunda času, to tak zhruba tušíme. Co je to sekunda délky? No to je z toho převodního vztahu vzdálenost, kterou světlo uletí za sekundu, světelná sekunda. Co je to den délky? Světelný den, vzdálenost, kterou světlo uletí za den. Co je to rok délky? Světelný rok, vzdálenost, kterou světlo uletí za rok. Či to jsou ty jednotky, které všichni znáte z populární literatury, světelný rok, světelný den, světelná sekunda. To jsou jednotky takzvané přirozené soustavy, kde rychlost světla pokládáme rovnou jedné. Tím si strašně ulevíme v mnoha vzorečcích, kde vystupuje rychlost světla, protože najednou začnou být přehledné, ale musíme vědět, že tato podmínka nám vlastně indukuje, že pro délku a čas budeme mít jednu jedinou jednotku a je to převeditelné. Když vezmeme ty základní tři mechanické jednotky, kilogram, metr a sekunda, tak podmínka, že C rovná se jedné, tak nám určí vztah pouze metry mezi metrem a sekundou. Já můžu dál žádat, aby další konstanta byla rovná jedné. V obecné relativitě a v teorii gravitace se pokládá jedné gravitační konstanta. Pak už nám stačí pro délku, hmotnost a čas jedna jediná jednotka, třeba sekunda. Je to všechno převeditelné. A v kvantové teorii tam se jedné pokládá Planckova konstanta, protože se zjednoduší zase vztahy v kvantové teorii. A opět to znamená, že kilogram, metr a sekunda jsou vzájemně převeditelné a stačí jedna jediná jednotka pro měření délky, hmotnosti i, co jsem vynechal, času. No a teď, když vás to tak napadne, jaký je to krásný svět, když rychlost světla je rovná jedné, gravitační konstanta je rovná jedné, Planckovu konstantu položím rovnou jedné, tak takový ten krásný sen každého studenta, aby 4π epsilon 0 bylo rovno jedné a ještě lépe 4π rovno jedné a 2π rovno jedné a 4/3π byly rovny jedné, aby všechny ty koeficienty v těch vzorcích byly jedna, tak to bohužel splnit neumíme, to nejde. Protože nemůžeme všechny konstanty položit rovny jedné, můžeme položit jen některé, protože máme teda tři základní jednotky, kilogram, metr, sekunda, mechanické, takže můžeme tam dát dvě podmínky na ně, jednu si musíme nechat. Když se bývaly doby, kdy se tady na fakultě ještě učila fyzika a v těch krásných, dávno minulých dobách se z Maxwellových rovnic odvozovalo, že rychlost světla je skutečně konstantní a nezávisí na volbě souřadnicové soustavy a dělalo se to tak, že se do těch Maxwellových rovnic dosadila rovinná vlnoplocha E na IK x méně omega t, z toho vyšla disperzní relace a z toho vyšla rychlost šíření elektromagnetických vln. To je všechno v pořádku a odsud vlastně plyne to tvrzení, které všichni známe, že ve vakuu se světlo vždycky šíří rychlostí C a že je to maximální rychlost šíření. Ona to ale není pravda, protože v době, kdy se toto ještě učívalo, tak se tam dosazovala rovinná vlnoplocha. Či toto tvrzení platí důsledně jen pro rovinné vlnoplochy. Ano, rovinné vlnoplochy se ve vakuu šíří rychlostí C a tato rychlost je fixní a konstantní. Každý, kdo dělá aktivně fyziku, tohleto ví a ví, že to musí být rovinná vlnoplocha a že když to bude svazek jakéhokoliv průřezu, takže se prostě ne všechny ty fotony budou šířit rychlostí C. Nicméně, aby se to verifikovalo, že tohle je pravda, tak loňského roku se o to pokusili v Glasgowské univerzitě skupina lidí, kteří připravili světelný svazek různých profilů, Besselův svazek, Gaussův svazek, asi Gaussův všichni známe, že teda hustota toho svazku, hustota fotonů bude podléhat Gaussově křivce, uprostřed bude nejvyšší, na okrajích bude klesat. A měřili rychlost takovým vytříbeným zařízením, rychlost, kterou letěly ty fotony do cílové rovinky, kde je odměřili a v podstatě zjišťovali, v kterém čase tam dojdou. A výsledek byl, že některé fotony, ty první, skutečně doletěly tak, jak odpovídá rychlosti světla ve vakuu
ale byli tam opozdilci, kteří přiletěli později až o nějakých půl mikrosekundy. Bylo to na metru délky. Což ale je důležité a podstatné a jednou, jestli budeme distribuovat energii pomocí třeba laserových svazků, tak s tímto musíme počítat. To má daleko do rovinné vlnoplochy a samozřejmě ne všechny fotony přiletí do cílové pásky rychlostí C. Je to podobně přirovnatelné, jestliže máte peloton cyklistů a v tom cíli je nějaká slavobrána, kterou mají proletět, no tak někteří proletí jako první a někteří proletí prostě o trošku později. Je to přirozený jev, jestliže to není rovinná vlnoplocha a nemají všechny ty fotony stejné podmínky. Jakmile jsou součástí svazku, tak neletí všechny rychlostí C. Říkám to tady sválně proto, abyste tu rychlost světla C, těch 299 a tak dále, nechápali jako univerzální konstantu, že každý foton ve vakuu se musí šířit touto rychlostí. To není pravda. Jestliže ta vlnoplocha není rovinná, tak se nebudou všechny šířit rychlostí C, některé se budou šířit pomaleji. Je to tedy maximální možná rychlost šíření fotonů ve vakuu. Takže tolik k rychlosti světla a teď se pojďme chviličku bavit o gravitační konstantě. Gravitační konstanta je konstanta v Newtonově gravitačním zákonu, kdy dvě tělesa o gravitačních hmotnostech, malé a velké m, jsou přitahovány silou, která je úměrná těmto hmotnostem, nepřímo úměrná vzdálenosti, a koeficientu úměrnosti říkáme gravitační konstanta, většinou ho označujeme písmenem velké G, v některé literatuře východního bloku písmenem kappa. O to, že by se mohla změřit nějakým způsobem tady na Zemi gravitační konstanta, se pokoušela řada lidí a dokonce bylo připraveno zařízení, které se dostalo až ze třetí ruky k Henry Cavendishimu. A to je vynikající fyzik, který se o to pokusil, a to zařízení, které on zdědil a na kterém ty experimenty provedl, vypadalo tak, jak je tady na tom nárysu. Byla to dřevěná tyč. Ta dřevěná tyč měla délku, tuším, 180 cm. Na konci byly kovové kuličky. Tady byly hmotné olověné koule. Mám pocit, že jedna měla 80 kg. A tyhle ty koule přitahovaly ty kuličky, které byly zavěšené na torzním vlákně. A to torzní vlákno, to je velmi citlivé zařízení na krut. Ta momentová síla je úměrná čtvrté mocnině průměru toho vlákna, či velmi citlivé zařízení, které se otočí i při nepatrné síle, která tady působí mezi těmi kuličkami na konci toho ramene a mezi těmi velkými olověnými koulemi. No a když se to takhle skroutí, tak se to rameno trošičku otočí, což se pozoruje dalekohledem v takovémto zrcátku, takže se nakonec podařilo Cavendishemu změřit zhruba gravitační konstantu. Teď vidím, že tady mám napsáno, kolik ty koule byly, 160 kg každá, čili 160 kg olověné koule. Je to vůbec historicky první měření gravitační konstanty. Potom se lidé pokoušeli měřit gravitační konstantu jinými metodami, třeba odklonem od svislice. To znamená, že měli normální olůvko, které udělalo svislici a do blízkosti dávali velká tělesa a zjišťovali, jak se gravitací ta svislice vychýlí. Bohužel ta měření byla neprůkazná, pak se to pokoušeli dělat s celou horou, že teda hora posloužila za to, co vychýlí tu svislici. Tam už tedy něco naměřili, ale nakonec se všichni vraceli k těm původním Cavendishovým měřením s ramenem na torzním vlákně. Dále byly konány pokusy s kmity kyvadla, přes které se určovala gravitační konstanta.
A ty dnešní poslední pokusy jsou pomocí kvantových metod, které snad konečně budou úspěšnější, kdy se využívá superpozice stavů céziových atomů, které se hážou do výšky a tím, že jsou v superpozici stavů, tak současně doletí do jedné i druhé výšky a ty jejich hmotové vlny spolu interferují a z toho se dá usoudit, jaká je tady gravitace. Takže jsou to experimenty už podstatně přesnější, nicméně ty se konají víceméně loňského a letošního roku. Takový ten gravitometr kvantový byl zprovozněn do stavu, se kterým se dá už konečně měřit v lednu letošního roku a teď se připravuje tak, aby se s ním dali dělat další kouzla. Či poslední hodnota gravitační konstanty je z těch klasických měření 6,7408 plus minus žádná celá 003 krát 10 na minus 11 a tak dále. Bohužel, když se na to podíváte a porovnáte to s ostatními konstantami, tak rychlost světla známe přesně. Planckovu konstantu známe sice s nějakou nejistotou, ale velmi malou. Ale tady u té gravitační konstanty za desetinou čárkou známe v podstatě jenom první tři čísla. To je naprosto žalostné, prosím. Laurent Etveš, nepokoušel se taky pokoušení gravitační taky. Konstanty? Taky. Taky se o to pokoušel celá řada. Bohužel všechny ty pokusy byly, ono je to velice obtížné na Zemi měřit gravitační konstantu, byly značně nepřesné a gravitační konstanta je dodnes teda nejhůře známou konstantou. Čili ta jediná z toho nového návrhu byla vyjmuta, protože ji neznáme přesně a nevíme, kolik bychom vlastně její hodnotu dali. Dokonce tady máte uvedenou teda referenční hodnotu, kterou uvádí NIST, to je ten americký úřad standardů a technologií, a která je závazná a kterou používáme. Ale když si vezmete články, jak která laboratoř měřila gravitační konstantu, tak se vám ty konstanty ani nesejdou, bohužel. Takže měření jednotlivých pracovišť jsou disjunktní a my musíme uzavřít, že hodnotu gravitační konstanty dnes v podstatě neznáme tak přesně, jak bychom potřebovali. Což je veliký problém, ale zdá se, že teda je to asi naposledy, kdy o tom povídám, protože ta kvantová měření nám umožní určit gravitační konstantu s vysokou přesností a ta se teďko připravují. Čili gravitační konstanta je velice důležitá pro teorii gravitace, ale její hodnotu známe jako nejméně přesnou hodnotu ze všech konstant. Velice zajímavý je život Cavendishe. On se dává do souvislosti většinou se změřením hodnoty gravitační konstanty. Etveš kromě gravitační konstanty dělal také ekvivalenci mezi setrvačnou a gravitační hmotností, ale málo se ví, že to byl člověk nesmírně činný, nesmírně aktivní ve fyzice, současně nesmírně plachý, on se vyloženě bál lidí, takže ty experimenty konal sám nebo jenom s nějakými nejbližšími, málo kdy vystupoval. Ale má za sebou obrovské množství práce, měřil měrná tepla různých sloučenin jako první, konal pokusy s elektřinou, které bohužel nepublikoval, nebo si je nechával pro sebe, nebo je nechával jenom v poznámkách. A obdobné pokusy potom mnohem později dělali třeba Michael Faraday a další a vlastně přicházeli na to, co už Cavendish dávno věděl. Současně ze vzduchu izoloval vodík, neříkal tomu ještě vodík, to pak nazval Lavoisier, určil hustotu země, čili za ním je obrovská vědecká erudice, ale ne vždy ty jeho objevy se staly známé. Poslední z těch základních mechanických konstant je Planckova konstanta, která nám vlastně vypovídá o tom, jak funguje mikrosvět. Ono obecně, když konstruujete nějakou teorii, tak je-li zkonstruována špatně, tak se v ní objeví několik konstant, které můžete zvolit. Je-li teorie zkonstruovaná dobře, tak tam musí být jedna jediná konstanta. To je třeba elektřina a magnetismus spolu se speciální relativitou, tam je jedna jediná konstanta a to je rychlost světla. A já si na papíře můžu vymýšlet teorii s jakoukoliv rychlostí světla. A budou to krásné teorie a podle té teorie zjistím, že když se projdu po bytě, takže se mi zkrátí stěny, no protože mám jinou rychlost světla, než je skutečná.
pak jednou musím otevřít okno, podívat se na ten reálný svět a zvolit v těch svých teoriích tu konstantu, kterou nám tady nadělila příroda. Takže to je rychlost světla. Teorie gravitace, ta má taky jednu jedinou konstantu, a to je gravitační konstanta. A zase na papíře si můžu vymýšlet, jakou chci teorii. Třeba se mi skříň zhroutí do černé díry, když budu mít moc velikou gravitační konstantu. Ale takový svět není. Pak musím tu hodnotu zvolit takovou, jaká odpovídá reálnému světu venku. A Planckova konstanta, to je konstanta, která je jedinou konstantou kvantové teorie, teorie mikrosvěta, která mi říká, jak moc jedno měření ovlivní druhé, jak moc ten mikrosvět nekomutuje. Když budu měřit polohu a poté hybnost, dostanu jiný výsledek než měření hybnosti a poté polohy, a jak moc ta měření jsou narušena vzájemně, to mi určuje Planckova konstanta. Její význam je základní kvantum momentu hybnosti. Projekce momentu hybnosti skáče po hodnotě Planckovy konstanty, tak je to základní pixel rozmazání fázového prostoru, to je prostor, který má na jedné ose souřadnici, na druhé hybnost, a když kreslím trajektorii, tak ve skutečnosti je kvantově rozmazaná, protože souřadnici a hybnost současně neznám. A vystupuje prostě všude v zákonech mikrosvěta a dá se změřit vlastně z jakéhokoliv experimentu, ve kterém vystupují zákony mikrosvěta. Historicky první měření Planckovy konstanty provedl tento muž, Robert Millikan, a on proslul tím, že už v roce 1909 změřil náboj elektronů. Na kapičkách, olejových kapičkách, které byly nabité, zjišťoval, kolik je náboj elektronů. A s touto znalostí se v roce 1913 pustil do zjištění hodnoty Planckovy konstanty, kdy pomocí přesně definovaného světla vyrážel elektrony z fotocitlivé katody, to je fotoelektrický jev, který popsal Albert Einstein v roce 1905 a v roce 1921 za to dostal Nobelovu cenu. A ty elektrony vlastně přebírají energii fotonů, které zde dopadají. Ta energie fotonů je Planckova konstanta krát frekvence. A ta energie fotonů se spotřebuje jednak na vyražení elektronu z kovu a ten zbytek se udělí tomu elektronu jako kinetická energie. A tím, že tady můžeme měnit napětí, tak můžeme ten elektron s danou kinetickou energií zastavit a vlastně utlumit elektrický proud, který tam teče. A z toho se pak dá z té rovnice pro fotoelektrický jev určit Planckova konstanta. Přestože ta měření probíhala v letech 1913 až 16, což je velmi, velmi dávno a vlastně na počátku kvantové mechaniky, to je dokonce v letech, kdy sice byla zavedena Planckova konstanta, ale ještě nebyla známa kvantová teorie. Ta přišla v roce 1925, Schrödingerova kvantová teorie a Heisenbergova maticová mechanika. Přesto změřil Planckovu konstantu s přesností 0,5%, což je neuvěřitelně přesné měření. Od té doby nepochybně byla další a další měření. V roce 2001 v tom americkém úřadu pro standardy vymysleli ještě přesnější experiment pro měření Planckovy konstanty. V podstatě jsou to dvě závaží proti sobě na kladce, ale jedno to závaží není ovlivňováno jen tím protizávažím, ale ještě supravodivým magnetem. A ta supravodivost tady vnáší do těch vztahů Planckovu konstantu, takže ta rovnováha, ty vztahy pro rovnováhu sobě mají Planckovu konstantu a tady z tohoto experimentu určit. Dnešní hodnota Planckovy konstanty je tady uvedena, je známa na mnoho platných cifer za desetinou čárkou, je to o něčem jiném, než je situace s konstantou gravitační. Ten experiment z roku 2001 už dneska neexistuje, pokračuje se v jeho vývoji, dneska už existuje experiment, kterému se říká Watt balance a generace čtvrté. Už existuje čtvrtá generace tohoto experimentu, který se nyní zkouší a ještě přesněji se měří Planckova konstanta. Planckovy škály, to je záležitost, kterou bych zmínil jen okrajově. Zabýval se tím Planck na počátku 20. století a hledal,
jestli by neexistovaly nějaké přirozené jednotky, protože byl si vědom toho, že délku metr odvozujeme z obvodu Země, že sekundu odvozujeme z rotace Země, že to není asi úplně v pořádku. A tak se pokoušel hledat takové kombinace těch základních konstant, Planckovy, gravitační a rychlosti světla, které dají délku, čas, hmotnost, energii, a to by byly ty přirozené jednotky. A skutečně se mu to nakonec podařilo jednoznačným způsobem skloubit ty základní konstanty do kombinací, které dají nějakou délku, čas, hmotnost a energii. Samozřejmě, že dvojnásobek dá taky správnou délku, čili je to bez koeficientů, bez bezrozměrných koeficientů. A ty přirozené jednotky vyšly strašně divný. Přirozená jednotka dílky 10 na minus 35 metru, přirozená jednotka času 10 na minus 43 sekundy, přirozená jednotka hmotnosti, energie. No a to evokuje, proč pro Boha ta přirozená jednotka délky je tak strašně malá. Proč je vesmír tak strašně starý oproti přirozené jednotce času? A spekulovalo se, jaký by mohl být význam těch přirozených jednotek, kterým říkáme Planckovy jednotky nebo Planckovy škály. A ukazuje se, že ta Planckova délka, to je vlastně vzdálenost, ve které už nějak by měla rozumně fungovat kvantové fluktuace. A že na té vzdálenosti 10 na minus 35 metru ten svět už nebude jednoduchý, hladký, že možná tam budou nějaké další dimenze zakřivené, těžko říci, ale že to bude mít takovýto skrytý význam. A těch 10 na minus 43 sekundy to by měl být čas období, ve kterém se oddělovala gravitační interakce a vznikala gravitační interakce ve vesmíru. V každém případě, když se podíváme na ty běžné škály, které známe, tak Planckova délka je 10 na minus 35 metru, to je daleko za hranicemi, kam jsme schopni se jako lidé dosáhnout. My to, co umíme, rozumíme rozměru protonu, to je 10 na minus 15 metru. A s opakovanými, milionkrát opakovanými měřeními jsme schopni změřit vzdálenost s přesností 10 na minus 18 metru. To je na takových zařízeních, jako je LIGO ve Spojených státech pro měření, pro hledání gravitačních vln. Ale to jsou možnosti lidský, 10 na minus 18 metru. Nekomutativnost prostoru by se měla objevit na 10 na minus 28 metru a ty Planckovy škály, to je někde daleko, daleko za hranicemi naší představivosti a našich možností. Tady je ještě takový hezký obrázek, že vlastně život, tak jak ho vnímáme, který je na nějakých mikrometrových škálách, tak je někde uprostřed oproti těm největším rozměrům, které vnímáme ve vesmíru a oproti těm nejmenším, které by nám měla dát Planckova škála. Nechci se tím zabývat dále, protože bychom zaběhli do spekulací a pojďme teď už mířit k tomu, kvůli čemu jsme se sešli, jaký je ten nový návrh soustavy jednotek SI a začneme vlastně tím, jaký byl ten starý návrh. Začneme metrem. Na konci 18. století byla situace naprosto nepřehledná. Používalo se obrovské množství délkových jednotek. Už existoval jakýsi metr, ale existovaly lokty, jardy, já nevím co všechno. A byl tady velice silný tlak jednak vědecké komunity a ku podivu i politické komunity, aby se toto sjednotilo, protože se s tím dál nedalo žít. Aby byl nějaký jednotný systém, kterým se bude měřit délka, hmotnost a čas. A ten první návrh, který byl, zdál se, velmi rozumný, byl v roce 1790. Byl to Jean Picard a Ole Rémer. Rémera už známe, to je ten, který provedl první měření rychlosti světla, čili člověk nadmíru povolaný, který se v těchto věcech angažoval. Tak navrhli krásnou věc. Vezměme kyvadlo a doba kyvu kyvadla závisí na délce toho závěsu. Tak upravme tu délku toho závěsu tak, aby perioda toho kyvadla byla 1 sekunda. A to nazveme metrem. Jo, či to je nádherně, každý si to může udělat, bude si dělat provázky a až ten provázek dá kyvadlo, které bude kývat s periodou 1 sekunda, tak má dobrý metr. Jenomže nepřátelé tohoto návrhu říkali, to je špatný návrh, protože různá města jsou v různé nadmořské výšce a to, co vám bude se zdát jako metr a bude kývat jako sekunda tady u nás v Paříži,
tak nebude kývat jako sekunda v Londýně, protože má jinou nadmořskou výšku a budeme to muset vázat na nějaké město na světě a to je špatně, my chceme univerzální jednotku. Takže tenhle ten návrh nebyl úplně tedy vzat na milost, což je docela škoda. A nakonec Francouzská akademie věd pověřila komisi, v jejímž čele byl Joseph Lagrange a Pierre Laplace, aby vybrali z těch došlých návrhů jeden, který se zrealizuje jako metr do budoucna. No a dneska už asi je jedno, proč došlo k tomu, že oba dva pánové tedy vybrali návrh zcela jiný než sekundové kyvadlo. Vybrali návrh, který délku metru odvozoval z vzdálenosti mezi pólem a rovníkem. A chápal metr jako desetimiliontinu vzdálenosti mezi pólem a rovníkem. Na první pohled se to zdá být univerzální jednotka. Musíme říct, v jaké výšce, čili při hladině mořské, či budeme to měřit vzdálenost od pólu k rovníku při mořské hladině. No vypadá to rozumně do té doby, než se budete chtít přesvědčit, kolik ten metr je. Protože v tu chvíli to musíte opravdu tu vzdálenost odměřit. A většina té vzdálenosti je někde po mořích, kde nic moc měřit nemůžete. Nebo někde v Arktidě. Takže oni museli hledat nějaký poledník, po kterém se to změří, a ve Francii není delšího poledníku, než který prochází Paříží. Takže nakonec se sice bránili sekundovému kyvadlu, že by bylo závislé na městě, ale nakonec ten metr definovali pomocí poledníku, který prochází Paříží, protože jeden poledník zvolit museli. Jenomže ten poledník sice je nejdelší možný, a to jim teda bylo těžkým trnem v oku, začíná opravdu teda na francouzském území, v Dunkirku, ale končí ve španělské Barceloně, takže nevede celý Francii, což pro nacionalisticky zaměřené Francouze muselo být velice, velice obtížně stravitelné. Já si mimochodem vzpomínám, jak jsem čerpal ve Francii u pumpy benzín a normálně mi nechali načerpat všechno a pak mi s milou tváří vysvětlil sice francouzsky, a já jsem mu trochu rozuměl, že z rovínka stávkují a že nemůžu platit a že musím počkat, až dostávkují. Tak jsem říkal, že čekat nebudu a nasedl jsem do auta, nastartoval a v tu chvíli už rozuměl anglicky a uměl anglicky a ty peníze si nakonec vzal. Prosím tady. Tam měření poletníku prováděli opravy na lezení přes Pireneje, kdyby to muselo tu dálku prodlužovat. O tom chci teď hovořit, že samozřejmě museli dělat klasickou triangulaci a provádět opravy na hladinu moře, čili tím, že tady lezli přes Pireneje, poslali dvě skupiny, jedna skupina byla vedená Delambrem, ta šla ze severu k jihu, druhá skupina od jihu k severu, ta to měla složitější a opravdu tam prováděli triangulaci, měření, opravy na výšky a tu vzdálenost měřili postupně. Trvalo to velmi dlouho, do toho vypukla velká francouzská revoluce, která ta měření pozdržela. Nicméně Francouzi byli nedočkaví, takže začali už odlévat ten správný metr. Takže věděli, že tedy až ta měření se dokončí, se vybere ten, který tomu výsledku bude nejblíže. Takže už v roce 1795, 3 roky před dokončením tohoto krkolomného měření, kolik ten metr je, už odlili 30 provizorních platinových metrů, které začali používat a které věděli, že přibližně jsou ten metr. A čekalo se na výsledky měření, které byly, včetně započtení triangulace a všeho, nakonec známy v roce 1798. A hned o rok později z těch 30 odlitých metrů se vybral ten, který byl výsledku nejbližší. Byl to ten nejlepší provizorní metr a ten se nazval archivním metrem. Čili archivní metr je ten nejlepší z těch 30 odlitých, byly přesně číslované, který se nejvíce blížil tomu výsledku. Bohužel pak teda jim to trošičku zhatil Friedrich Bessel v roce 1837, kdy je upozornil, že vůbec neuvažovali se sploštěním země
a že chyba je obrovská 0,2 mm a že ten metr teda není ta desetimiliontina vzdálenosti od pólu k rovníku a že ta měření teda jsou špatná, takže to všechno bylo úplně zbytečný a na nic. Nakonec se za ten metr prohlásil ten archivní metr, protože už se s tím nic jiného dělat nedalo. Kdyby se zvolilo to sekundové kyvadlo, ušetřili by si mnoho práce a výsledek by byl stejný. A byl by nějaký referenční provázek, prosím. U toho sekundového kyvadla počítali zase s otáčením země a že na rovníku je to kyvadlo jinak chodí, než někde v Norsku. Počítali s tím, to bylo právě jeden z argumentů proti tomu sekundovému kyvadlu a proto jednak z různých nadmořských výšek, kde se ty kyvy probíhají jinak a jednak díky rotace země, kdy tam jsou další chyby, proto byl zvolen nakonec ten návrh, který vypadal tenkrát jednodušší, ale ve skutečnosti jednodušší vůbec nebyl. Ono by stačilo říci, metr budeme definovat podle sekundového kyvadla umístěného tady u nás v Paříži na náměstí a byl by klid a mír, že jo? Protože stejně ten poledník se nakonec volil ten procházející Paříží. Nicméně to je historie, nad kterou dneska můžeme krčit rameny, můžeme se tomu usmívat. Je to víceméně jedno, protože metr byl na světě, z těch provizorních se vybral ten správný. V roce 1875 byl založen BIMP, to je ten úřad měr a vah v Sèvres u Paříže. 18 zemí podepsalo na počátku dohodu o metru, že ho budou používat a dneska už je to obrovské číslo, já nevím, jestli je to nějakých 60-70 zemí, které podepsalo dohodu o metru. Toto je historický obrázek z toho, jak se odlévaly ty provizorní metry. Muselo to vypadat strašně krásně, škoda, že nežijeme v té době. Rád bych toto viděl. Ty první byly platinové a prohýbaly se. Teprve později se dělaly ty metry, které asi znáte z obrázků, kdy je to ve tvaru kříže, aby se zamezilo průhybu a je to slitina platiny a iridia. Ty první provizorní metry, které dělali ještě před dokončením toho měření, byly pouze z platiny. Jak se vyvíjela definice metru? Takže v roce 1799, to je vlastně počátek, z těch provizorních platinových metrů byl vybrán archivní metr, jeden z těch 30, který se prohlásil, že je tím správným metrem a který se nejvíce blížil tomu měření délky zemského kvadrantu. V roce 1889, čili zhruba o 90 let později, už bylo neúnosné ty platinové metry, které se prohýbaly, tak byl vytvořen prototyp ze slitiny platiny a iridia, který už měl ten x-ový profil proti prohnutí. I to nebylo nadále únosné, protože tady byla přesnost daná vlastně zakončením toho metru. Takže v roce 1960 je metr změněn, jeho definice, a je chápán jako nějaký konkrétní násobek vlnové délky oranžovo-červené čáry kryptonu. To je vlastně pokus, který nakonec byl korunován úspěchem, protože to, aby se metr definoval přes elektromagnetické záření, o to se pokoušeli vědci neuvěřitelně dlouhou dobu. Upozorňovali na to, že by to bylo přesnější než nějaký odlitek a v tom se angažoval třeba Michelson, kterého asi budete znát z Michelsonova Morleyho experimentu ve speciální relativitě. Čili ten se velmi v tom angažoval, aby metr byl předefinován jinak, aby byl definován pomocí světla. Rok 1983, to už nejsme tak daleko, je udělána ta zásadní věc, že se rychlost světla fixuje na hodnotě 29,979,2458 metrů za sekundu, či od této chvíle je rychlost světla fixní a metr je definován jako 1/29,979,2458 část zlomku sekundy. Či aby jsme zjistili, co je metr, musíme vědět, co je sekunda, protože my používáme vztah. A to tady napíšu raději na tabuli, protože to je filozofie, vlastně, kterou teď budeme používat nadále. Rychlost světla rovná se 2,99,792,4,5
5,8 metru za sekundu. Ta rychlost světla je pevně daná. A jestliže budu vědět, kolik je sekunda, tak z této relace dopočítám, kolik je metr. Čili metr je ta sekunda dělená tímto číslem. Metr rovná se sekunda děleno 2, 9, 9, 7, 9, 2, 4, 5, 8. Ale jednu tu jednotku musím znát, to je sekunda. Když budu vědět, kolik je sekunda, tak z ní už dopočtu, kolik je metr, když mám zafixovanou rychlost světla. Je to přirozené, je to elegantní, zpočátku to fyzikové příliš neoceňovali v tom roce 1983, dneska jsme si na to zvykli a víme tedy, že rychlost světla je fixní, že jsme si ji zvolili a jestliže zpřesňujeme měření, tak zpřesňujeme, kolik je ten metr. Samozřejmě je tady pořád ta otázka té sekundy, ke které se vrátím za chviličku. No a pak je tady rok 2018, to bude 26. mezinárodní konference měr a vah všeobecná, kdy podle všeho bude přijata nová definice jednotek a ta definice metru se opět změní. Uvidíme jak za chviličku. Ale tady nebude ta změna výrazná. Pojďme se podívat na zbývající mechanické jednotky SI, kilogram a sekundu. Tak kilogram, ten byl od konce 18. století chápán jako hmotnost litru vody. Či tady opět vidíte vliv země, že jo, litr je decimetr krychlový. Či metr jsme definovali z zemského kvadrantu, z metru máme odvozený decimetr, z decimetru krychlového máme odvozený kilogram. Či na tom kilogramu se nám podepisuje to měření, které tady probíhalo ve Francii. Nicméně, tato definice byla značně nepřesná a tak se nakonec zvolil také prototyp. Dokonce, když se odlévaly ty prototypy toho metru, tak oni už na to mysleli a rovnou taky odlévali prototypy kilogramu. Odlili jich 40 dokonce, tady byli mimořádně výkonný. A z těch 40 potom zvolili jeden a řekli, tak to je ten úžasný metr, úžasný kilogram, který budeme používat. Ten kilogram je dodnes uložen v severu Paříže velice v čistém prostředí, tady je zakrytovaný dvojím krytováním, tady ho vidíme, když je odkrytován. A tento kilogram je posledním historickým etalonem, který máme, což je největší průšvih. To, že máme jednu z jednotek SI definovánu přes etalon, už poslední, u metru už to tak dávno není, tak je obrovský problém, protože jestli se chceme dozvědět, co to je kilogram, tak musíme do severu Paříže a podívat se a tam ho vidíme. To je kilogram, nic jiného kilogram není, tak je to definováno. A nemám právo říci o něčem jiném, že je to kilogram. Proto se dělají kopie, národní kopie. A ten kilogram se musí secakramensky udržovat a čistit. Na to jsou přesné čistící postupy, co se s tím dělá přesně danými prostředky. No jo, ale to je problém, protože každý čištění z toho setře pár atomů, že jo. Ono, kdybych to bagatelizoval, tak řeknu, přijde uklizečka, otře to hadrem a změní se nám hmotno země, že jo. Ale ono to je tak skutečně je, protože za posledních 100 roků, a 100 roků, co to je ve fyzice, nic, se čistící procedury podepsaly na tomto zařízení tak, že se změnila jeho hmotnost o 50 mikrogramů. 50 mikrogramů se změnila hmotnost toho etalonu. Ale já nemůžu říct, že ten etalon se zmenšila hmotnost o 50 mikrogramů. To je přece etalon. On má pořád kilogram. Změnila se hmotnost všeho ostatního. Vás, země koule, všeho. Jo, doufám, že vidíte, jak je zvrácené trvat na tom etalonu, který otřem hadrem a já sklousnu, že jo, to je nespravedlivý. Takže toto potřebuje neodkladné řešení. Řeknete si 50 mikrogramů, co to je, ale to je 50 mikrogramů z kilogramu.
Kdybych těch 50 mikrogramů vyjádřil v kilogramech, tak to je 10 na minus 6 gramů a 10 na minus 9 kilogramů, že jo? Čili to je nějakých 5 krát 10 na minus 8 relativní změna hmotnosti. Kolik se to podepíše na naší zemi, která má 6 x 10 na 24 kilogramu? Ta za těch 100 let stloustla 6 x 10 na 24, když odečteme 8, o 6 x 10 na 16 kilogramu. To nejsou malé hodnoty. Prosím. Ona ta země tloustne už jenom dopadáním kosmického prachu a meteoritu. To jistě. Čeljabinsk. To je samozřejmě pravda, ale to je skutečná změna hmotnosti země. Ale tady máme najednou hmotnost země, kterou jsme zapříčinili tím, že čistíme etalon. A to prostě není možné, že jo? Takže ten etalon je trnem v oku a je třeba s tím něco dělat. A co s tím budeme dělat, uvidíme za chviličku. Zbývá nám poslední z těch mechanických veličin sekunda. Sekunda byla nejprve definována v roce 1889 jako určitý díl středního slunečního dne. To se pak ukázalo jako neúnosné, nepřesné. Tak se vzal určitý zlomek tropického roku. Co to je tropický rok? Ten už není odvozený od středního slunečního dne, ale od středu slunce a od průchodu středu slunce jarním bodem. To je průsečí ekliptiky s světovým rovníkem. Čili dva průchody po sobě středu slunce jarním bodem, či je to měřeno ke hvězdám, jsou tropický rok. A sekunda se odvodila z tropického roku. Čili už ne z rotace země. Ta první definice je z otáčení země, střední den. Čili teď je to z zlomku tropického roku. A od roku 1967 se to vzalo jako určitý násobek period záření velmi jemné struktury stavu atomu cézia 133 základního stavu. Co ta velmi jemná struktura je? Ten atom cézia má jádro, které generuje určité magnetické pole. A má elektronový obal, který také generuje určité magnetické pole. A interakce magnetického pole obalu elektronů s magnetickým polem jádra rozštěpí ten základní energetický stav. A tohleto rozštěpení je potom možné, aby tam přeskakoval foton mezi těma dvěma jemnými hladinami rozštěpenými a ten má určitou frekvenci, od které odvodíme, co to je sekunda. To je definice sekundy a ta jediná asi vydrží do té nové soustavy SI. Čili my musíme mít jednu definici, která je odvozená od něčeho. Čili vezmeme tu hyperjemnou strukturu atomu cézia 133 a ten přeskok mezi hladinami, vezmeme si jeho frekvenci a odsud odvodíme sekundu. Bude to přece jenom trošičku, změna tam bude, nebudou nás zajímat periody záření, ale za základní konstantu budeme chápat frekvenci tohoto přechodu. Ale to uvidíme za chvíli. Čili máme kilogram, metr, sekundu, s tím metrem se nějak jsme smíření, že je to odvozené z rychlosti světla, ze sekundy jsme také smíření, ta je odvozena z kmitů cézia, ale s čím smíření nejsme, to je s kilogramem. Ten je odvozený od etalonu a to je naprosto špatně, prosím. Tomu kilogram, proč se to dalo s tím jako nějaký násobek té jednotky, že kilogram je vlastně dekalický násobek metru, proč nebyla jednotka, která není násobkem žádné jiné jednotky? Tohle určitě vzniklo nějak historicky, že za tu základní jednotku nezvolili tedy gram, ale kilogram, ten decimetr krychlový. Já tuhle tu historii přesně nevím. Nevím, jaké pohnutky vedly k tomu, že tou základní jednotkou je kilogram a není jí gram. Pak tady máme další jednotky amper, kelvin, mol a kandela SI. A to je také nádherné dílo. Začněme ampérem. Ampér byl kooptován do soustavy jednotek SI na 10. všeobecné konferenci měr a vah v roce 1954 a je to definice, kterou se dodnes učí studenti a která je naprosto příšerná, že ampér je proud takový, který, když budete mít dva nekonečné vodiče,
nekonečně malého průřezu, vezmete metr jejich délky, budete mít ve vzdálenosti 1 metru, tak nám ty vodiče vytvoří sílu akorát 2×10⁻⁷ N. No co je na tom hroznýho? Kdybych si chtěl ten amper realizovat pro Boha, tak v životě nebudu mít 2 nekonečné vodiče. Nikdy nebudu mít vodiče nekonečně malého průřezu. A budu muset nějak měřit sílu mezi těmi vodičemi. Ale síla, to je hmotnost krát zrychlení. A jak jsem říkal, ta baba přejede hadrem po našem kilogramu a nám se změní ampér. Čili tato chyba je zanesená i do definice ampéru. Protože přes tu sílu je tam ten kilogram prostě obsažený. Či takto definovaný ampér v podstatě není možné nějakým způsobem realizovat, protože má v sobě věci, které jsou velice špatné. Naštěstí už velmi záhy po definici ampéru bylo jasné, že to půjde měřit úplně jinak a že ty elektrické veličiny, že by bylo vhodnější měřit na základě kvantových jevů. A v tom NIST navrhovali celou řadu věcí. Jeden z těch jevů je Josephsonův jev. Když máte 2 supravodiče, které jsou odděleny takovou malou mezírkou, který se říká Josephsonův spoj, tak tam dochází ke kvantování na tom spoji. A jestliže tam budete aplikovat mikrovlnnou frekvenci, tak napětí na tom spoji bude násobkem nějakého základního kvanta U0 a to kvantum bude rovno frekvenci děleno Josephsonovou konstantou. No a jestliže máme kvantované napětí, no tak to je přesně něco, čím můžeme měřit to napětí. Jednoto kvantum, to je ta přirozená jednotka napětí. Čili bylo by lepší místo ampéru definovat volt a měřit ho tímto způsobem. A nebo jiná možnost, kvantový Hallův jev, když budete mít destičku rovinou ponořenou do supravodivého prostředí a tím poteče elektrický proud za nízké teploty, budete působit magnetickým polem kolmo na ten tekoucí proud, vznikne takzvané Hallovo napětí a celé se to bude chovat, jako kdyby odpor nabýval zase nějakých fixních hodnot. Či toto vám umožňuje definovat nějaké skoky odporu a definovat přirozenou jednotku odporu. Všechno by bylo lepší, jako základní jednotku zvolit ten skok v odporu nebo ten skok v napětí, ale rozhodně ne ampér. Bohužel teda historicky byl ampér definován takto, byť dneska ty kvantové procedury umožňují mnohem přesnější měření elektromagnetických veličin a s tím se bude muset také něco dělat. Ta hlavní chyba v té jednotce ampéru je, že je tam implicitně zanesen kilogram. To je v té síle. Kelvin Kandela. Kelvin se zdá být relativně bezproblematický. Kelvin je definován jako teplotní stupeň, který odpovídá 1/273,16 termodynamické teploty trojného bodu vody, čili rozdělí se na tolik dílků a jeden ten dílek nazýváme Kelvinem. To se zdá být rozumné a tady asi není třeba nic složitějšího vymýšlet, ale bude tady také změna nakonec ve finále. A poslední z těch jednotek Kandela, které byly přijaty v roce 1954 na 10. všeobecné konferenci měr a vah, je Kandela, to je z anglického candle svíčka. Je to svítivost, která zhruba odpovídá jedné svítící svíčce, ale ta svítivost je vázána na konkrétní frekvenci, čili je to vlastně svítivost monochromatického zdroje o takovéto frekvenci. To je kvůli tomu, aby to byla svítivost vlastně vnímaná lidským okem. A pak je to přepočítávané na zdroj, jehož celková zářivost, čili výkon, je 1/683 W. No a to je zase problém, že jo, protože co to je watt? Watt je joule za sekundu a joule, to je energie, kilogram, metr na druhou, sekunda na druhou, to celý za sekundu. Nebudu tady předvádět, že umím krátit, ale vidíte, že se tam objevil ten kilogram zase. Čili opět definice Kandely je postižená tím etalonem hmotnosti.
Čili není to jenom to, že se nám nelíbí etalon hmotnosti, ale ten etalon hmotnosti zavádí nepřesnosti do definice ampéru a do definice kandely. Čili ampér i kandela jsou ovlivněny tím, že někde tamhle máme jako poslední relikt etalon hmotnosti. Čili s tím se musí skončit, ten etalon hmotnosti se musí popílit, to je prvořadý úkol, protože to vadí všemu tomuto. Mol, to je poslední jednotka, jednotka látkového množství, přišla naposledy v roce 1971 na 14. všeobecné konferenci měr a vah. O 10 konferencí později, na 24. byla navržena ta nová jednotka, nová soustava jednotek SI. Tu definici tady máme, je to látkové množství, které obsahuje tolik elementárních jedinců, kolik je atomů obsažených v, a teď jsem to přesunul, ale krásně to jezdí, že jo. No a jsme u toho zase. Žádná celá 0,12 kg. Čili ten vošklivý etalon mi deformuje i definici molu. Tady to máme znázorněný, co se na čem podílí. Nejlíp je na tom Kelvin. To je nezávislý, to je daný trojným bodem vody. Ale ten kilogram nám zanese chyby do kandely, do ampéru i do molu. Čili tohleto je strůjce všech obtíží. A pak je tady ta sekunda, která je definovaná přes kmity cézia. A ta naopak je dobře, že má vazbu na ostatní, protože z toho pak půjdou ty ostatní jednotky definovat. Čili to je současný stav jednotek SI. Na tom posledním grafu vidíme, jak je vše provázané se vším, kromě toho Kelvinu, který jediný je naprosto nezávislý. Tak bohužel ten etalon kilogramu, ten se nám podepíše na nejasnosti v definici kandely, nejasnosti v definici ampéru a nejasnosti v definici molu. Jak vypadá nový návrh? Jiný graf. Nový návrh počítá s tím, že to, co jsme provedli se světlem, že jsme zafixovali rychlost světla, která je od roku 1983 přesná, a z rychlosti světla si dopočítáme, kolik je metr, a každý si může ten metr zrealizovat, protože si to spočítá, kolik ten metr je, tak toto chceme udělat u všech jednotek SI. Čili zvolíme nějaké konstanty, které zafixujeme, a z nich budeme určovat, kolik jsou. Tak u sekundy je to jasné. Tady zafixujeme frekvenci toho přechodu v tom céziu. Tím vlastně zachováme tu definici té sekundy tak, jak byla doposavať. Ale zafixujeme frekvenci toho přechodu a nebudeme dál o ní diskutovat. Bude to pro nás konkrétní číslo a z toho pak určíme, kolik je sekunda, že jo? No to bude strašně jednoduše. Jestliže bude frekvence toho přechodu nějaký konkrétní číslo, já teď nevím kolik, tak napíšu A, B, C, D, A, jo, tady je nějaký číslo, tak frekvence je 1/sekunda. Či z toho spočítám tu sekundu. Když to převedu, tak sekunda bude toto číslo A, B, C, D, A. Či z té frekvence jsem schopen dopočítat, kolik vlastně má být sekunda. A takhle by se to mělo udělat u všech jednotek. Takže Kelvin bude odvozován z Boltzmannovy konstanty. Metr z rychlosti světla, to už je stávající stav. Ampér z náboje, elektronu, z elementárního náboje. Sekunda z frekvence přechodu hyperjemné struktury základního stavu atomu cesia 133, mol z Avogadrovy konstanty, kilogram z Planckovy konstanty a kandela vlastně ze svítivosti, tak jak to bylo definováno do dneška, ze svítivosti té kandely podle staré definice v SI. Čili my budeme nakonec ve finále v té nové SI nebudeme mít základní jednotky, ale budeme mít základní veličiny a jim příslušící konstanty, které budou definovány od začátku. Čili to je úplně jiná filozofie. A to, co se teď ty 3 roky bude dělat do toho roku 2018, to je dohodnout se, kolik ty konstanty mají být. My zatím víme, kolik má být rychlost světla.
To jsme si řekli od roku 1983, takže na to se šahat nebude. Ale musí se zvolit hodnota těch ostatních konstant. Čili ta frekvence přechodu hyperjemné v céziu, tu už taky měnit nebudeme, protože ta už nám definuje sekundu dnes. Čili zafixujeme ji na 9192631770 Hz. Čili takovéto číslo bude vlastně převrácená hodnota sekundy, či budeme mít definovánu frekvenci. Pak tady je rychlost světla. 299792458, to už máme také zafixováno. Čili tyto dvě věci není nic proti ničemu. Pak bychom chtěli jako další veličinu, základní veličinu, budou tedy frekvence, rychlost, akce. To je, kdo studoval teoretickou mechaniku, tak je tam integrál akce. To je rozměrově Planckova konstanta, taky tady mohl být moment hybnosti napsán, to je víceméně jedno, ten je taky rozměrově Planckova konstanta. A tady zatím nevíme, jak se to zafixuje, čili je jasný, že bude to začínat 6,626 a tady to x znamená, že tam doplní nějaký čísla, na kterých se ty lidé dohodnou teprve. Ale budou to konkrétní čísla a bude jim fixováno Planckovu konstantu. Elektrický náboj 1,602×10⁻¹⁹ Coulombu. Opět jsou 3 roky na to, aby se dohodlo, jak to bude pokračovat a jednou proždy to bude fixní číslo. Dále tepelná kapacita, ta je definována jako KT přes Boltzmannovu konstantu a teplotu, čili z té Boltzmannovy konstanty zase se zafixuje Boltzmannova konstanta 1,380 a tady se doplní nějaká čísla, která jsou součástí aktuálních jednání. Látkové množství bude definováno přes Avogadrovu konstantu, opět se dodefinuje, kolik to je. A svítivost přes světelnou účinnost zdroje, což je ale číslo, které už dneska máme definováno přes kandelu. Takže to nové bude, že budeme mít základní jednotky, 7 základních konstant, 7 základních veličin. Ty jednotky jsou vedlejší. Budeme mít tedy základní veličiny, základní konstanty a to bude nádherný, protože dneska někdo měří energii v elektronvoltech, někdo ve voltech, někdo ji měří v kilogramech. To jsou prostě převody E rovná se MC na druhou rovná se KB, T rovná se HN, rovná se EU. A teďko všechny ty veličiny máte, kromě rychlosti světla, ta je přesná, už od roku 83, tak tady Boltzmannova konstanta, ta má plus minus a nevíme, kolik to je. Planckova konstanta má také plus minus. Elektrický náboj má také plus minus. V okamžiku, kdy se zafixují tyto konstanty, tak bude úplně jedno, v čem budete vyjadřovat energii. Jestli v kilogramech, ve voltech, v kelvinech, bude to opravdu jedno, protože nezanesete tam ani žádnou nepřesnost. Ty konstanty budou definovány přesně. Přesná rychlost světla, přesná Boltzmannova konstanta, přesná Planckova konstanta, přesný elektrický náboj. No a teďko pojďme konečně na návrh definice nové soustavy jednotek SI. Přečtěme si to jedno po druhém a pokusme se vysvětlit, jak to bude. Sekunda je jednotka času, jejíž hodnota je definována tímto vztahem. Frekvence přechodu hyperjemné čáry nebo hyperjemných čar atomu cesia 133 je zafixována přesně jako konstanta 9192631770 sekunda na minus první. Toto je definiční vztah sekundy. Tak, jak to je s tím rovnítkem, z toho spočteme sekundu. Sekundu odvedeme doleva, frekvenci odvedeme doprava. Takže jedna sekunda je 9192631770 lomeno touto frekvencí. A když kdokoliv bude chtít zjistit, kolik je sekunda, tak ať si změří tuhle tu frekvenci a bude vědět, kolik je sekunda. Čili je to postavené tak, že už nebudeme mít etalony, ten etalon si může každý vyrobit sám. Bude mít definiční vztah a každý si může ve své laboratoři změřit, kolik je frekvence tohoto přechodu a z tohoto vztahu spočítá, kolik je správná sekunda. Takže ta filozofie je naprosto obrácená. Fixní konstanty a jejich měřením my zjistíme, kolik je sekunda. Totéž s metrem. Metr je jednotka délky,
jejíž hodnota je definována tímto vztahem. To je zafixovaná rychlost světla, že jo? Ale z předchozího vztahu už víme, co je sekunda. Či z tohoto vztahu můžeme spočítat, co je to metr. Pojďme to udělat. C rovná se 299 792 458 metrů za sekundu. Takže odsud spočítám, kolik je metr. Jeden metr, tak sekundu převedu doleva, je rychlost světla krát jedna sekunda lomeno 299 792 458. Co je to jedna sekunda, už vím z předchozí definice. Či tady jsem schopen si dopočítat, co je to metr, a každý si může ten metr vlastně zrealizovat. Podobně budeme postupovat dál. Třetí, co je to kilogram? Kilogram je jednotka hmotnosti, která je definována vztahem Planckova konstanta rovná se tolik a tolik a tolik. Teď tady bude konkrétní číslo, že jo? Ale z předchozích definic my už víme, co je metr a víme, co je sekunda. Čili z této definice spočítáme si, co je kilogram, a každý si to může zrealizovat, jenom bude měřit Planckovu konstantu. A zrealizuje si, kolik je kilogram. Těch realizací může být velké množství. O jedné z nich se za chviličku zmíním. No a konečně ten ampér, to bylo strašný, že jo, s ampérem, ta definice. Takže ta už je teď výrazně hezčí. Ampér je jednotkou elektrického proudu, jejíž hodnota je definována vztahem, a jsme hotovi, elektrický náboj je tolik a tolik. To bude konkrétní číslo. Co je to sekunda, vím z první definice, takže odsud si spočtu, kolik je ampér. Je to všechno definováno vlastně přes zafixované konstanty. Ta filozofie je trošičku jiná, než byla předtím. Co je to Kelvin? Tak ten bude zafixován přes Boltzmannovu konstantu. Tady máme rozměr Boltzmannovy konstanty, ten je velmi bohatý. Ale z předchozích definic už víme, co je sekunda, co je metr, co je kilogram, tak odsud si dopočteme, co je Kelvin. Jo, z tohoto vztahu. Kandela. Tak tady je to. V podstatě nic se nezměnilo na původní definici. Jednotka svítivosti v daném směru, již hodnota je definována vztahem, kde tady máme tu základní svítivost. To je tak, jak to bylo předtím. Jenom to koresponduje s těmi ostatními jednotkami. No a mol, ten je zafixován přes Avogadrovu konstantu, která má v sobě rozměr mol na méně první, čili když zafixujete toto číslo, můžete dopočíst, kolik je mol. Takže to je vlastně chystaná změna, že primárních bude 7 fyzikálních veličin, těm 7 fyzikálním veličinám bude zvoleno 7 konstant, těm konstantám se přiřadí konkrétní čísla, konkrétní hodnoty, a z rozměrů těch konstant se bude dopočítávat, kolik že to je, sekunda, kilogram, metr a tak dále. Z praktického hlediska se nic moc nezmění, že jo? Protože je to šitý na míru, aby se ty změny byly minimální. Prosím, tam byl dotaz. Ano, ta sekunda stojí nade vším. Sekunda má v té nové definici nejvyšší váhu, tady to vidíme. Z té sekundy lavinovitě definujeme všechno ostatní. Jo, ta sekunda je primární, Vítku. To možná upřesním, ale to z praktického důvodu, to, co umíme měřit v současné chvíli nejpřesnější, je frekvence. Je frekvence. To právě céziovými atomovými hodinami. Čili tu chybu měření, kterou my tam máme, nahradíme tím, že vlastně měřící metoda vychází z toho, ze samotné definice. My používáme ty céziové hodiny k tomu, abychom přesně odkalibrovali čas. Takže to je všechno, no víc tady nemám. Jestli tato nová soustava SI bude přijata nebo nebude přijata, to se dozvíme v roce 2018. Osobně si myslím, že tomu nic nebrání, protože v roce 2011 byl podán tento návrh. V roce 2014 na 25. všeobecné konferenci měr a vah byl ten návrh podpořen a byla učiněna výzva
aby se dohledaly ty hodnoty, ty x, tyhle ty číslíčka, aby jsme se co nejméně odchýlili od těch předchozích definic, takže teď je úloha na nejbližší 3 roky zjistit, kolik ta čísla budou, která se zafixují, a v tom roce 2018 si myslím, že nebrání nic tomu, aby se toto uzákonilo. Já tady promítnu poslední slide, na kterém je experiment Watt Balance vytvářený v NIST. Je to z toho původního pro měření Planckovy konstanty. Je to už trošičku složitější, sofistikovanější. Je to čtvrtá generace tohoto experimentu. Pořád tady vidíte kladku, pořád jsou tady nějaká závaží, pořád je tady obrovský supravodivý magnet pod tím, který za to ještě tahá, a ten nám tam zanese tu Planckovu konstantu. Jenomže v tom roce 2001 tímto zařízením měřili Planckovu konstantu. Ale jestliže řekneme fixní číslo, toto je Planckova konstanta a nebudeme ji měnit, tak tímto zařízením budeme měřit kilogram. Co to je kilogram? Takže je to obráceně najednou. Ta Planckova konstanta bude fixní a my budeme zjišťovat, kolik je kilogram. Takže to je můj poslední slide. Děkuji za pozornost a vidím, že tady dotazů bude řada, ale já nejsem odborník na metrologii. Mě to jenom zaujalo, že je to zajímavý a z mého pohledu docela hezký systém, ale nevím, jestli budu schopen ty dotazy odpovědět, prosím. To je tak skutečně udělaný, ono je tam vybraná ta vlnová délka, tak aby to padlo do lidského oka, a od té kandely jsou pak odvozovány další a další jednotky, takže v okamžiku, kdy budete mít jakékoliv vztahy, ve kterých se vyskytuje kandela, lumen, lux, to jsou odvozené jednotky, tak je to fitováno na lidské oko. Jakmile tam budou vaty, džauly a podobné věci, tak je to přes celé elektromagnetické spektrum. Čili skutečně si správně odhalil, ta kandela je fitovaná na lidské oko, a proto je tam fixní ta frekvence, která mě vlastně vybere z toho spektra jenom monochromatickou čáru. Taky si všimně, že tam přišla jako poslední, protože lidé potřebují měřit a samozřejmě lidé vnímají světlo velmi dobře a potřebují vidět, jaké je osvětlení místnosti, a tohle to všechno se od toho odvozuje. Čili ta jednotka, byť není obecná jako ty ostatní, tak tam byla přidána prostě z praktických důvodů a musí tam být, protože lidé potřebují si posvítit a vědět teda něco, jak to svítí. Když budete mít na žárovce, že spotřebuje 40 W, tak vám to vůbec neřekne o tom, jak svítí. Těch 40 W můžete vyzářit v infračerveném oboru a vůbec se na to nepodíváte. Či takováto jednotka je potřeba pro lidský druh, i když není obecná. Prosím. Já v minulé době přeruším, já bych mohl nahrávat, aby se nám dal mikrofon, aby jsme to nahrávali pro slide. Dávno minulé době mi jako žáčkovi tvrdili, že amper je definovaný množstvím stříbra vyloučeného z roztoku, myslím, dusičnanu stříbrného za 1 sekundu, čísla už si nepamatuju. Bylo to tak skutečně, nebo to byl nějaký úlet v tehdejších fyzikálních tabulkách pro žáčky? Ne, skutečně amper je možné také definovat přes elektrolýzu, ale nikdy to nebylo kooptováno do soustavy jednotek SI, tam ta definice byla dělána jinak. Ale je možné alternativně ho definovat přes elektrolýzu. Nevím, jestli je to lepší nebo horší, já si myslím, že je to zlouže pod okap, protože ta definice bude mít další problémy také, že jediné čisté je se zbavit etalonu hmotnosti a udělat to takto, jak jsem tady naznačil. Já mám 2 otázky k tomu etalogramu, protože jestli jsem měřila předtím Planckova konstanta, teda počítám s tím, že byla ještě měřena, když se používal ten etalon. Ano. Tak pořád nám tam ten etalon zůstane, pokud máme tu Planckovu konstantu, teď teda sice fixím, ale pořád jsem měřila tím s pomocí toho etalonu, plus teda ještě samozřejmě. Já teda k tomu něco... Chceme teda měřit zpátky tu hmotnost.
Předtím jsme tam vrazili něco, o čem jsme předpokládali, že je kilogram a měli jsme to třeba ověřené, nebo že je to nějaký násobek kilogramu a z toho jsme uvažovali na Planckovu konstantu. V těch supravodivých jevech není jenom Planckova konstanta, tam je taky elektrický náboj, který byl nepřesný a vnášel tam nepřesnost. Ten nový stav je, že jak elektrický náboj, tak Planckova konstanta budou fixní, a my vlastně dopočteme to závaží, který tady visí, kolik má přesně hmotnost. Ono nemusí mít kilogram. Zjistíme třeba, že to je 0,656 kg, ale budeme měřit hmotnost toho závaží tím, že máme tu konstantu fixovanou. Nebudeme už měřit tu konstantu. A potom, jestli se dřív vlastně ta, dá se říct, prostě jestli se ta hmotnost toho etalonu netočila v kruhu, protože když chci spočítat, jak jste říkal s tou uklízečkou, že vlastně odstraní několik těch atomů z toho etalonu, tak musíme vědět, jakou silou vlastně sdírá. A síla je definována potom hmotností. A ta hmotnost se potom sníží a když to chci spočítat zpětně, tak dorazím k jinému výsledku. Tohleto oni nějak nezávisle testovali po těch čistících procedurách, ten kilogram nějak vážili, jo. Vyloženě teda na váze, že zjišťovali jeho gravitační hmotnost na nějaké standardizované váze a zjišťovali, o kolik to ta čistící procedura změnila a zjistili, že za těch 100 let je to těch 50 mikrogramů. Čili bylo to nějakou nezávislou metodou, nebylo to v kruhu, bylo to nějakým nezávislým, velice sofistikovaným vážením. Trochu hypotetický dotaz a chci se zeptat... Ty jsou nejhorší. Především jste právě opodstatněný. Mohlo by se někdy v budoucnu stát, že bychom ty konstanty, které teď zafixujeme, změřili podstatně jinak, třeba že bychom přišli na nějakou systematickou chybu, a jestli to vůbec připouštíte, tak v tom případě, jestli si myslíte, že spíš by se o tolik změnila ta jednotka, třeba ten kilogram, nebo by spíš došlo k nějaké korekci? Ne, k žádný korekci by nedošlo, definice už nikdy neměníme, vlastně k tomu to už došlo, že jo, když se měřil ten metr v tom kvadrantu, tak později Bessel ukázal, vy jste se spletli, měřili jste to špatně, ten metr je špatně podmíněný o 0,2 mm, což je obrovské množství, a přesto se metr už nezměnil, čili zůstane ta definice tak, jak je, jednou provždy, a jestliže zjistíme, že se někde něco zanedbalo, no tak se prostě změní ta jednotka. Ale už nebudeme měnit zafixované konstanty. Proto jsou tady ty dlouhé 3 roky, aby se dohodli nejlepší experimentátoři na světě, kolik ty konstanty mají být. A ty 3 roky je dosti dlouhá doba, aby se tam neudělala nějaká bota. Ale když se udělá, tak už přes to vlak nejede, tak je to prostě, ta konstanta je fixní a projeví se to na té jednotce, která s ní souvisí. Prosím. Já měl dotazy, co se ještě týkají šíření světla. Tak na kanálu tam jsem koukal, že vlastně to, že vnímám různou rychlost šíření světla, ať je to různou ve svazku, nebo tím, že se světlo šíří různým prostředím, že se to vlastně představit na kvantové úrovni tak, že to světlo, že se potom letí další dráhu, ale v skutečnosti se pořád šíří rychlostí světla na láku. Jestli to je tato představání správná. Víceméně je ta představa správná, protože to světlo se šíří mezi jednotlivými částicemi a předává se tam vlastně absorpčními a emisními akty a to jeho rychlost snižuje. Dá se to dělat i na kvantové úrovni, kdy zase superpozicí stavů můžu docílit toho, že ta světelná vlna úplně třeba zanikne a otiskne se do spinové struktury, pak už o žádném šíření nemohu ani hovořit. Řeknu, že to světlo jsme zastavili v tom prostředí, no a potom nějakým laserem zase z té spinové struktury uvolním jiné světlo, které pokračuje dál. Čili to, ta rychlost světla, šíření jeho v prostředí, to je vlastně makroskopická záležitost, kterou my popisujeme indexem lomu, ale když půjdeme na tu mikroskopickou úroveň, tak to světlo letí rychlostí světla mezi těmi jednotlivými elementy, kterých se dotýká.
Ono není pravda ani to, že světlo se šíří prázdnotou, jak vyplývá z Maxwellových rovnic. Když tam zapojíme kvantovou elektrodynamiku, tak víme, že ta prázdnota není skutečnou prázdnotou, že na základě relací neurčitosti nemůže být úplně nulové elektromagnetické pole, že tam budou nějaké fluktuace, či to světlo se šíří tím dynamickým kvantovým vakuem a tam se vlastně předává ta hybnost a energie za pomoci tohoto dynamického vakua. Či není to tak jednoduché, jak to vyplývá z té klasické elektrodynamiky. A pak mám ještě druhý dotaz. To mě právě totiž dost nešlo, vyzdal takový divný. To jsem koukal zase na kanálu Levitasium. Vy tam ukazoval, že jak se rozpíná vesmír, tak některé struktury, které jsou příliš daleko, se od nás vzdalují rychleji než rychlost světla, takže to se kam jiné dostane. Ale jejich světlo se kam jiné dostane, ale on tam tvrdil, že by se ještě mohlo dostat. Protože to světlo, které letí, tak letí jako směrem k nám. A tím, jak se vesmír rozpíná, tak jako já to dokážu si popřát přesně, jak se tam správně jak to psal, že se tam dostane jakoby zase do takové oblasti, kdy se najednou může tam dostat, jako ten... Ono, samozřejmě... Ta expanze vesmíru je nadsvětelná, že jo, ale to nevadí ničemu, to není přenos informace. Já tady mám oblasti, které se mnou prostě nemohou komunikovat, ten klasický příklad je, když se budeme dívat na nějakou světovou stranu, třeba na sever, 14 miliard světelných roků daleko, tak tam teďko uvidím velký třesk a přijde mi, že tam právě je počátek vesmíru. To není pravda, to světlo letělo nějakou dobu, letělo 14 miliard roků, tam už dávno mezi tím je vesmír jako tady, jsou tam možná lidé jako tady, kteří se dívají na nás a strašně se diví, že my tady máme velký třesk, ale my tady taky velký třesk už mezi tím nemáme. Čili musíme v těch úvahách brát tohleto zpoždění a teďko k tomu dotazu. Jestliže tam už dneska není velký třesk, v těch 14 miliard let daleko, a já ho tam přesto vidím, tak ten vesmír pokračuje dál. Tam jsou oblasti, které jsou pro mě nedosažitelné a které já nevidím, protože světlo z těch oblastí by muselo letět déle, než existuje vesmír. Ale to mi nevadí. Stačí si počkat miliardu dvě roků a to světlo sem doletí z těch oblastí. A tak je to i s tou expanzí vesmíru, že teda ta expanze je nadsvětelná, není to nic proti přenosu informace, proti přenosu hmoty, ale když budu dosti dlouho čekat, tak se dočkám toho signálu i z těch oblastí, ze kterých to světlo ke mně zatím dolétnout nemohlo. Takže jako ty objekty, které se od nás stavují nadsvětelnou rychlostí, se k nám jednou toho světlo může. Tak od nás se fyzicky nadsvětelnou rychlostí víceméně nic nevzdaluje. To je, pozor, to je vlastně expanze časoprostoru, co je nadsvětelný. Jo? A tady potom narazíme na to, že musíme definovat, co to je rychlost, že jo? To je nějaká dráha uražená za čas, ale lokálně dráha těch fotonů uražená za čas bude vždycky podsvětelná. Či tohle to je cosi fiktivního, co nemůžu nazvat rychlostí, jo? To je geometrická rychlost, která mě vychází, ale skutečná rychlost to není. Rychlost je dráha nějakého tělíska, který uletí v časoprostoru za jednotku času a ta je vždycky podsvětelná. Takže není pravda, že by některé oblasti vesmíru za dosti dlouhou dobu asi dosažitelný budou. Samozřejmě pakliže ta expanze vesmíru je nějaká rozumná, může se stát, že ta expanze vesmíru, která je zrychlená, je natolik zrychlená, že se nedočkáme. Jo? Že je tak zrychlená, že opravdu teda některé fotony k nám už nikdy nedolítnou. I to se může stát. My nevíme, jak moc je ta expanze zrychlená. To chce prozkoumat temnou energii a zjistit, co to vůbec je a jaké jsou hodnoty té zrychlené expanze v nějakých velkých vzdálenostech. Takže tady nechci se pouštět do spekulací, tohle to není v podstatě známé. Ještě, jak je Země aproximována rotačním elipsoidem, kde je refinován rovníkový poloměr a polární poloměr, tak jestli musí být nastavený tak, aby od rovníku k pólu bylo 10 milionů metrů po tom rotačním elipsoidu. Tak ono, ten rotační elipsoid, to je jenom určité přiblížení. Dneska už je Země definována pomocí rozvoje do Legendrových polynomů,
ten rozvoj je známý asi do 50. řádu, takže ta Země je mnohem složitější entita, než je rotační elipsoid a s tím vším se při výpočtech gravitačního pole počítá. Dokonce existují NASA má programy volně šiřitelné, které vám spočtou magnetické pole Země, gravitační pole Země a není to teda už jenom rotační elipsoid, jo? Je to mnohem složitější. Já vím, že to geoid, ale jenom, že ještě se používá i ten rotační elipsoid. Ale to je určité přiblížení, že jo? Já myslel jsem jenom určité přiblížení. Ano. Ano. To je přiblížení, které musím, když ho budu používat, tak musím vědět, že to není realita, že to je jenom přiblížení. Ano. Ta Země není prostě elipsoid. Já vím, ale jestli by se zavádí přece, pokud by se ten elipsoid zaváděl, jestli musí splňovat tu podmínku, aby od rovníku polu bylo 10 milionů metrů, asi nebude už muset. Jo, takhle byl dotaz myšlený. Jo, to myslím, že už asi dneska neplatí. Ono to bude přibližně 10 milionů kilometrů, to bude, ale že na tom už nikdo nebazíruje, protože ten metr byl zafixován jako teda ten archivní metr. Dneska už je definován jiným způsobem přes světlo, takže nemůžeme přece trvat na tom, že Země se uspůsobí tomu, co jsme si zvolili za metr. To by bylo scestné. Čili ta Země bude mít skutečný obvod, který se bude už lišit od těch 10 milionů kilometrů. Ano, čili se nemůžeme na tom zakládat? Ne, určitě ne. Určitě na tom nemůžeme trvat, to by bylo proti vlastně tomu, že jsme ten metr uvolnili od té Země a ten metr jsme definovali nejprve jako nějakou tyč, etalon a později jsme ho definovali přes rychlost světla, takže ta Země už s tím v tuto chvíli nesouvisí a když změříme skutečný rozměr Země, tak už to nebude 10 milionů kilometrů ten kvadrant. 10 000 kilometrů je čtvrtina Země, 40 000 je obvod, přibližně. Čili teď už je to nepoužitelné, ani protoreferenční, ano. Že už by se to nehodilo. Ne, nehodilo. Etalony se nehodily od samého začátku a postupně se jich zbavujeme. Děkuji. Je tady ještě jeden dotaz. To jenom ještě připomnělo takový výzkum, který jste komentoval do Českého rozhlasu a to ohledně toho, jestli by i prostor mohl být kvantová a jestli tam hledal se nějaká ta granularita, tak se jenom se zeptal, jestli se tohle nějak pokročilo a jestli to třeba může i nějakým způsobem se promítnout do těch jednotek. Myslím teď především do těch následujících 3 let, kdy se budou účastňovat ty konstanty. Nepokročilo, je to pořád na úrovni spekulací. Naše měření končí na 10 na minus 18 metrů a tam o nějaké granulitě prostoru nemůže být vůbec ani řeči. To je o mnoho řádů jinde a my nemáme měřící přístroje, které by toto mohly postihnout. Čili tady v tom návrhu SI se to absolutně nemůže vůbec odrazit. Například navážu tím, že ty cezijové hodiny byly vybrány právě proto, že to je pikrovolné oblasti a tam nás kvantové děje nemusí až tak moc trápit, ale teď ten další dotaz, já jsem měl tu čest být instituci, která rozprášila sama sebe, to byl akademický senát této fakulty. Teď bych chtěl položit tu zásadní otázku, nevím, jestli ještě někdo bude mít další dotaz, která by byla dobrá nakonec. Rozumím tomu správně, že ta instituce rozpráší sama sebe a zavede takové jednotky, které pak už tu instituci nebudou potřebovat? To je velmi, velmi podnětný dotaz. Já jsem vždycky razil myšlenku, že současná fyzika má 4 nedílné části. První je experiment, který samozřejmě potřebujeme, druhý je teorie, kterou také potřebujeme, třetí jsou numerické simulace, bez kterých se moderní fyzika neobejde a čtvrtý jsou paraziti, kteří na ní parazitují a to jsou všechny ty, co nám dělají tu byrokracii kolem a podobné a vlastně tady to je velmi užitečné, co oni dělají, ale až to bude uzákoněno, tak se stanou těmi parazity a přejdou do té čtvrté kategorie, ale možná to tak nebude, protože oni budou moc dále vlastně pracovat na realizaci těch etalonů. A to je věc, která bude velmi důležitá pro budoucnost. Nejenom ten watt balance experiment, já ten kilogram můžu definovat jiným způsobem, čili vymýšlet takové realizace, které pak pomohou těm jednotlivým zemím, aby si zkonstruovali svůj vlastní kilogram, svůj vlastní, já nevím, ampér a podobně. Čili myslím si, že úloha těchto institucí
pakliže nepřijdou na to, že nám celý to SI rozboří a vymyslí nám jinou soustavu jednotek, což by bylo přesně to, co jsi říkal, že aby teda měli svoji práci, tak začnou vymýšlet horem pádem něco nového. A myslím si, že tady jsou to rozumní fyzikové, že k tomu nedojde, ale že spíše budou orientovat svoji činnost na to, aby hledali realizace těch jednotek, což bude velmi, velmi důležité v tom dalším období. My budeme už vědět všichni, co to je ampér, už to nebude mít ty komplikace, že tam je zanesený kilogram do toho, ale budeme potřebovat někde realizovat proud jednoho ampéru a někde vyrobit jeden kilogram a říct si, tak tohle je on. Čili na tomhle tom tady je velké množství práce a nemusí to dělat jenom NIST, ve Švýcarsku je úřad Měr a Vah, který také na tomto participuje, ty mají svůj Watt Balance experiment. Nevím, co bude dělat ten BIMP, ale to ukáže budoucnost. Jo, tak díky moc, Petře, za krásnou přednášku. Myslím, že jsme nemohli začít zajímavější tématem diskuze. Ty mám přeskakla konec své prezentace. Takže ještě jednou díky moc. Rádo se stalo. Děkuji.